Fotbalové hřiště v Šilhařovicích zdobilo po 3 dny stanové městečko. To zde bylo postaveno při příležitosti nadcházejícího zakončení školního roku. Letos je to po druhé stanování, loni to bylo na 1 noc, letos to je na 2 noci. Tato událost byla zvláště pro všechny děti, ale bavili se i rodiče, kteří byli nutným doprovodem. Musí tady mít rodiče. Jeden rodič má 3 děti pod sebou, protože to by nešlo uhlídat. Třídenním maratonu byl pro děti připraven různorodý program, například fotbalový turnaj se speciálními podmínkami. Mimo to si děti mohly zahrát stolní fotbálek a rodiče se pobavit při kole štěstí. Podpořila nás obec finanční částkou, takže moc krát děkujeme, také nám i jiní sponzoři dali peníze, takže moc krát děkujeme. Vše zde uspořádala již po druhé Unie rodičů. Líbilo se to, ohlas byl perfektní, tak proto jsme to dělali znova. Tato akce předznamenala nadcházející prázdniny, které už doslova klepou na dveře. Ze Šilhařovic Markéta Jiníková.